Jelikož jsem se celý týden věnoval E3 a novému Battlefrontu, rozhodl jsem se, že i tradiční páteční povídání budu věnovat něčemu, co se týká počítačových her. Dneska si tak popovídáme o hrách ze světa Star Wars, o těch, na kterých jsem začínal, které mám rád a tak dál. A navíc na serveru goodoldgames.com právě probíhá letní výprodej a většinu Star Wars her, kterou mají v nabídce, tak nabízejí ve slevě. Například sérii Knights of the Old Republic si kompletně celou můžete koupit za $5 a to je podle mě skvělá cena. Pojďme se ale tedy podívat na hry, se kterými jsem začínal. První hrou, kterou si pamatuju, že jsem hrál, bylo Star Wars Rogue Squadron. Jelikož jsem opravdu miloval lítání a chtěl jsem být jednou pilotem, tak jsem opravdu tuhletu hru zbožňoval, protože jsem konečně mohl létat s X-Wingem. A jelikož jsem tuhletu hru hrál, když mi bylo zhruba 7 let, tak to mělo několik velmi specifických problémů. Například to, že jsem neuměl ani slovo anglicky. Ale díky tomu začala i jedna z nejdůležitějších a řekl bych i nejzajímavějších er mého hráčského života, protože jsem hrál se slovníkem. A tak úplně první slova v angličtině, která jsem se kdy naučil, byla objective a destroy. Další obrovskou výhodou pro mě bylo to, že byla velmi jednoduchá na ovládání. V podstatě jedinou věc, kterou jsem potřeboval, byl joystick a 3 tlačítka. A jak už to tak u těchto her bývá, tak čím dál jste v ní byli, tím to bylo složitější a tím pádem jsem to začal čím dál hůře zvládat. Abych to zkrátil, tak tuhle hru jsem poprvé dohrál loni. Další hra na mém seznamu je Star Wars Phantom Menace, což byla hra, která doprovázela stejnojmenný film. Na tuhle hru mám několik skvělých vzpomínek, nicméně mi způsobila i jedno vážné trauma. Mezi ty dobré věci patří to, že ta hra má naprosto úžasné hlavní menu. Opravdu se moc často nestává, že bych opravdu jenom koukal na hlavní menu nějaké hry a kochal se. Také to byla jedna z prvních her, kterou jsem dohrál sám od začátku až do konce. A je to také první hra, u které jsem vydržel celou noc vzhůru. Ale to trauma je tak strašlivé, tak příšerné, že ho ani ten nejlepší psychiatr nedokáže vyléčit. Jmenuje se Mise číslo 5. Zachraň královnu. Náplň mise zní vcelku jednoduše. Musíte dostat královnu Amidalu z paláce až do hangáru, kde s ní odletíte na Tatooine. Zní to jednoduše, že? Ale nepočítáte s tím, že královna je natolik tupá, že se postaví před tank obchodní federace a bude tam stát a čekat, než ji rozstřílí. Kdyby alespoň byla nesmrtelná, tak by se s tím něco dalo dělat, ale ne, ona měla ještě méně životů než vy. A to všichni nepřátelé automaticky na královnu zaútočili jako na první, to znamená všichni bitevní droidi, droideky, tanky, prostě všechno. Právě kvůli téhle misi jsem zůstal vzhůru celou noc. Ale zase na druhou stranu ta obrovská radost, když jsem konečně viděl nahrávací obrazovku k 6. misi, to je k nezaplacení. Jsou to hold super vzpomínky na ne tak super hru. Zhruba ve stejnou dobu jsem se pokoušel hrát i hru Star Wars X-Wing Alliance, ale tam se přiznám, že se mi dostalo jednoho z největších herních ponížení vůbec. Já jsem se v té hře nedokázal pomalu dostat ani přes hlavní menu, natož abych zvládl udělat dejme tomu tutoriál nebo první misi. A navíc mě vytáčel fakt, že v první misi nehrajete s X-Wingem, ale s nějakým frachťákem. Teď ta hra se jmenuje X-Wing Alliance, ne nějaký frachťák Alliance. Nakonec jsem se vrátil i k téhle hře a musím říct, že je to pro mě srdcovka. A pokud jste fanoušky knižní série Eskadra Rogue a máte doma alespoň gamepad nebo ještě lépe joystick, tak rozhodně po téhle hře sáhněte. Žádná jiná Star Warsácká hra vám nenabídne tak skvělý pocit zlítání. A tímto se dostáváme alespoň v mé herní historii do zlatého věku hvězdnoválečných her. Star Wars Jedi Knight Jedi Outcast. Tahle hra pro mě nemohla začít hůř, protože jsem hrál pouze za Kyla bez schopností, jediný co mohl bylo, že mohl střílet. A to mi všichni slibovali, že si budu moct zahrát za Jedi. Kde je můj světelný meč? Kde jsou mé blesky? Kde jsou moje schopnosti? Ale pak se ta hra pořádně rozjela a já mohl konečně vypustit toho vnitřního Jedi v sobě. Skvělý soubojový systém, možnost hrát v multiplayeru proti botům a nebo i proti živým soupeřům, to bylo vcelku jedno, tohle mě u té hry drželo strašně dlouho. Přesněji řečeno zhruba celý rok, kdy jsem to hrál v podstatě každý den. Protože pak vyšlo Star Wars Jedi Knight Jedi Academy a já byl ztracen. Možnost mít 2 světelné meče, což jsme viděli před chvílí v epizodě 2, možnost mít světelnou tyč jako Darth Maul, no tak lidi, tomu se nedá
nedalo odolat a opět naprosto famózní multiplayer jak proti botům, tak proti živým soupeřům. Přičemž tentokrát jsem byl mnohem aktivnější, protože už jsem si našel pár kamarádů přes internet a mohli jsme mít spolu klan, dělat klanové bitvy a tak dál. Také se jednalo o první hru, do které jsem si stahoval mapy, a to z toho důvodu, že náš klan si dělal vlastní zasedání Rady Jediů a na to jsme potřebovali přece jenom zvláštní mapu. Tak jsme si pronajali server, na kterém neustále dokolečka běžela mapa s jedajským chrámem. Pouze v případech, že jsme měli nějakou klanovou bitvu anebo jsme nabírali nové členy, tak jsme to odhlasovali na něco jiného, ale to trošku odbočuju. A jelikož to byla opravdu veliká mapa chrámu Jediů, tak jsme tam měli každý vlastní kancelář a měli jsme tam cvičiště, kde jsme cvičili nový členy. A samozřejmě nesměli chybět ani zasedání rady, kde jsme řešili různé věci jako s kým a kdy bude další zápas, kdy budou další tréninky, jakýho člena vyhodíme za neaktivitu, jakýho člena přijmeme, anebo kdo si vezme skin Obi-Wana, Yody, Mace Windu a tak dál. A mám takový dojem, že tohle je hra, u které jsem vydržel absolutně nejdéle ze všech her vůbec. Jasně, hrál jsem oba dva Battlefronty původní a hrál jsem Republic Commando, ale vždycky jsem se vrátil zpátky k Jedi Academy a tam jsem řešil s klukama kraviny. Teď jsem si vzpomněl na jednu obrovskou aféru, kterou jsme měli, protože jedna modifikace trošičku prodlužovala světelné meče a to byla obrovská aféra. Protože jakmile měl někdo trošičku delší světelný meč, tak tím pádem mohl útočit z větší dálky a tím pádem měl výhodu. A my jsme se s klukama rozhodli, že tohle to už je na hranici cheatování a takže tyhle meče používat prostě nebudeme. No, ale jeden klan se rozhodl, že na jejich serveru to prostě povolený bude a když jsme s nima válčili, tak ty meče používali úplně všichni. Stručně řečeno, dostali jsme takovou nakládačku, že jsem to nikdy v životě předtím ani potom už neviděl. A kdyby nás nechali v klidu odejít a řekli jako dobrá práce, alespoň jste se snažili, tak by všechno bylo v pohodě, ale oni nás začali urážet. A v tu chvíli začala skutečná válka. Dlouhý 2 měsíce jsme s klukama každý den několik hodin trénovali boj krátkého meče proti tomu dlouhému. Prostě bylo to peklo. Ale peklo, který se nakonec vyplatilo, protože jsme měli další zápas a v tom jsme je roznesli na kopitech. A ten závěrečný chat, kde my jsme se na oplátku vysmáli jim, že i přesto, že měli výhodu, nás nedokázali porazit, to bylo opravdu k nezaplacení. Jo, je to dětinský, ale bylo to k nezaplacení. Pojďme ale dál, pojďme se bavit například o Star Wars Knights of the Old Republic. Tahle hra je příběhově mistrovské dílo a kdo ji nehrál, tak by si ji měl rozhodně zkusit, a to jak první, tak druhý díl. V první chvíli mě překvapil soubojový systém, který byl zvláštním způsobem tahový a vůbec mě nebavil, protože jsem myslel, že to bude něco jako Jedi Academy. A musím říct, že jsem si nakonec zvykl a bavilo mě to. Tahle hra mě totiž dostala svým příběhem, který je absolutně úžasný, a ty příběhové zvraty, které tam jsou taky super. A tahle hra mi představila Mandaloriany a to už nikdo nikdy neodpáře. A u toho jednoho velmi specifického zvratu jsem opravdu čuměl na tu obrazovku s otevřenou pusou a říkal si, cože, to není možný, tohle je lepší zvrat než v epizodě 5. Druhý díl není příběhově zas tak kvalitní, ale pořád stojí za to. Podíváte se na nová i stará místa, ale hlavně se ještě hlouběji ponoříte do světa Star Wars. A nové postavy také rozhodně nejsou špatně napsané. Na tuhle hru mám zkrátka také mnoho pozitivních vzpomínek, protože je to moje první RPG hra, kterou jsem také dohrál od začátku do konce. A pro mě tenkrát KOTOR byl jako zjevení z čistého nebe, byla to obrovská hra s otevřeným světem, kde jsem si mohl dělat v podstatě skoro co chci. Mohl jsem si tam zazávodit, zahrát si karty a tak dál, bylo toho opravdu hodně. Takže pokud jste sérii Knights of the Old Republic nehráli, tak ji rozhodně vyzkoušejte, protože stojí za to. Pojďme se přesunout ale k Battlefrontům. Upřímně řečeno, první Battlefront mě vůbec nenatchnul, protože ovládání bylo nějaký divný, nebyly tam Jediové, takže jsem si za ně nemohl zahrát. A když jsem si chtěl zahrát Battlefield ve stylu Star Wars, tak jsem si stáhnul modifikaci Star Wars na Battlefield 2. Takže první Battlefront mě velmi rychle omrzel. A jakmile se objevily první obrázky, videa a informace o novém Battlefrontu, o Battlefrontu 2, tak to jsem byl absolutně mimo sebe. Mohli jsme si konečně zahrát
hrdiny, nebo vesmírné bitvy, nebo dokonce konflikty z nového filmu. Všechno bylo zkrátka a jednoduše perfektní a vzhledem k okolnostem stále je. Myslím si, že stejně jako mnoho z vás jsem strávil celé hodiny v bitvách jak online, tak proti botům. V Galactic Conquestu jsem celou galaxii dobil minimálně 10x za každou stranu, tak ta hra byla dobrá. S kamarádama přes TS-ko jsme v multiplayeru doslova decimovali nepřátele po desítkách, protože já byl sniper a on byl zase něco nablízko. Takže například v bunkru na Hotu neměl absolutně nikdo šanci. A jelikož je to jedna z těch her, kterou si i dneska rád zahraju, tak opravdu nemá smysl o ní nic víc říkat, než prostě zkuste si ji. Pokud vám nevyhovoval Battlefront od EA nebo na ní nemáte dostatečně silný stroj, tak vyzkoušejte původní Battlefront 2, opravdu nebudete litovat. Další hry vezmu opravdu už jenom ve zkratce, protože už teď je tohle video příšerně dlouhý a já bych dokázal o těchto hrách mluvit další hodinu. Tak tu máme například Star Wars Republic Commando, skvělá střílečka, která má velmi zajímavé taktické prvky a na nejvyšší obtížnost vám dá opravdu zabrat. Má vynikající příběh a závěr mě dokázal rozplakat. Hra Star Wars Empire at War byla pro mě dalším splněným snem, protože jsem vždycky chtěl po přečtení Thronovy trilogie rozdávat vlastní rozkazy velkým lodím. A právě kvůli vesmírným bitvám a možnosti dobývat celou galaxii se do té hry vracím stále a stále dokola. A nikdy nezapomenu na svoji první výhru v multiplayeru, protože to jsem se opravdu cítil jako velkoadmirál Thrawn. Pak jsou tu hry ze série Star Wars The Force Unleashed, což jsou příběhově neuvěřitelné ptákoviny, ale ta hratelnost je neuvěřitelným způsobem zábavná. Zvednout Stormtroopera, hodit do něj světelný meč nebo dva světelné meče a pak ho hezky spražit ještě bleskama, to je tak neuvěřitelně naplňující pocit. A ta první mise za Dartha Vadera, och... Hra Star Wars The Old Republic je sice příběhově slabým odvarem Star Wars Knights of the Old Republic, nicméně na pár týdnů zábavy to vystačí. Nejlepší to je potom hrát ve skupince. A o prvním Battlefrontu od EA nemá smysl se bavit, protože snad úplně všechno už bylo řečeno. Mám v ní nahráno 320 hodin, celkem jsem udělal téměř 8000 killů a moje celkový score je něco kolem 37 milionů. Takže si z toho udělejte sami obrázek, jak moc mě ta hra bavila nebo nebavila. A když tak nad tím přemýšlím, tak jsem ještě několik her vynechal. Vynechal jsem úplně Star Wars Galaxies, který hraju až teď na starý kolena, nebo Star Wars TIE Fighter, který taky hraju až teď. Nebo Star Wars Racer, což byla jedna z mých nejoblíbenějších závodních her vůbec. Všichni ostatní hráli sérii Need for Speed nebo Gran Turismo a já hrál prostě Star Wars Racer, protože jsem miloval kluzáky. A také je ještě obrovská spousta her, který bych chtěl vyzkoušet, například Star Wars Obi-Wan. A poslední hra, kterou jsem ze Star Wars Univerza rozehrál, se jmenuje Star Wars Bounty Hunter a musím říct, že je to vcelku slušná střílečka. A jaká je vaše nejoblíbenější Star Warsácká hra? A máte nějakou příhodu ze Star Wars hry, o kterou byste se chtěli podělit? Napište mi prosím do komentářů. Ale tohle už je z dnešního videa vše. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj holokron a vy víte zase o něco víc.